Dámy a pánové, vítám vás na dalším UX Monday. Mám strašnou radost, že se nás tady sešlo tolik. Museli jsme zvyšovat kapacitu události, což je určitě super. Tak jenom v rychlosti o UX Monday, který organizuje Česká UX asociace. Scházíme se vlastně vždycky každý první v pondělí v měsíci tady v MSDčku, kterým chci tímto poděkovat, že nás tady hostujou. A mimo prázdnin, teda o prázdninách si dáváme chvilku pauzu, ale nějak se tady scházíme. Teďka, nebo tady ten rok, tady tu sezónu, máme trošku nový formát. Budeme vlastně střídat vždycky český a anglický přednášky. To znamená, že minulý měsíc byla vlastně anglická, tady ten měsíc bude česká, další měsíc bude zase anglická a budeme to takhle střídat. Každopádně všechny z vás strašně rádi uvidíme i na těch anglických, protože věřím, že tam všichni zvládneme komunikovat. Minule jsme dělali nějakou takovou rychlou anketku, kolik lidí je tam stejně Čechů. A byla to stejně většina, to znamená, že i když máme ty anglické topiky, hlavně kvůli tomu, abychom mohli přitáhnout i třeba zajímavý speakery i z zahraničí, tak vlastně proto to máme v angličtině, ale většina lidí je pořád tady z Česka. Já bych chtěl ještě poděkovat našim sponzorům nebo partnerům, kterým je LMCčko. Pak jsme tady řešili Zino Schrader, který koupil Accenture, takže možná Accenture nevyměnili jsme ještě logo, tak na to musíme zapracovat. A znovu ještě MSDčko, který nás tady v těch úžasných prostorech hostuje a zároveň nám poskytuje všechno. Od pici až po nahrávání, abyste z toho měli krásný záznamy. Když jsem přemýšlel nad tím, jaký vybereme topic, tak poslední dobou jsem se často setkával, když jsem mentoroval designéry vlastně z facilitací workshopů, čím ty designéři vlastně jdou z nějaký juniornější do mediornější nebo seniornější role, tím vlastně víc a víc se po nich vyžaduje, aby vlastně byli na nějakých meetingách a ty meetingy vedli. A často se jako naráží na to, že co je ta role toho designéra. A vlastně a co je vlastně facilitace jako taková. A proto tady to úžasný téma jsem měl v hlavě a říkám, tak co bude nejlepší bude pozvat si super chytrý lidi, kteří nám o tom tady můžou říct, abychom to nemuseli všechno složitě hledat na internetu a vymýšlet. A první bude vlastně povídat Radek Drnovský, který je vlastně zakladatel edutiky, a bude vlastně povídat o úplně nějakým základu facilitace. A ještě když jsme namýšleli vlastně program dneška, tak já jsem měl v hlavě tak, že bychom mohli postupně vlastně jít do složitějších a složitějších témat, aby vlastně ti z vás, kteří s tím nemají vůbec žádnou zkušenost, tak vlastně si nejvíc vzali z těch prvních přednášek a ty, co už s tím třeba mají nějakou zkušenost, tak aby se mohli nachytřit potom v tom závěru toho večera. Tak, druhý speaker, kterou máme, je tu Julie Opletalová, která je s náma online, tím mi tady zdravím, díky moc za to. Chtěla tady být s váma všema fyzicky, bohužel COVID to nedovolil, takže jsme ji aspoň připojili online. Tak za to chci jenom poděkovat za tady tu oběť, že jsi takhle s náma online a že nepřijdem o tu přednášku, že když jsme to napsal, tak jsem se toho hlavně bál a bál jsem se, že budu muset já prezentovat jako druhej. A pak tu máme posledního člověka, což je Záviš Pexider, který bude zakončovat ten dnešní večer. Je to vlastně zakladatel a founder Pospolu Design a ten bude už povídat o něčem mnohem víc hlubším a to je potom o, pokud se nepletu, o průběhu těch workshopů. Přátelé, moje jméno je Radek Drnovský, jsem ze společnosti Edutika, zakladatel, spolumajitel, ve které se věnujeme převážně facilitaci a dnes večer vám mám říct něco o úvodu do facilitace. Jinak, jak se Šimon ptal, kdo je z Brna, tak já dojíždím z Brna. Takže v Brně máme společnost Edutika a na ten úvod vám chci říct, co nás čeká a nemine. Ta moje 20-minutová, a spustím si tady ten čas, prezentace bude trochu o tom, jak jsem se seznámil s facilitací. Pak bude o tom, co to ta facilitace vlastně je a jak ji využít ve vaší praxi. Dále se budeme bavit o tom, kdo je facilitátor a jaká je jeho role. Potom vám chci představit příklady nějakých konkrétních nástrojů, aby to nebyla jen taková teorie, ale aby to bylo i trochu praktické pro vás. Řekneme si něco ve stručnosti, jaký je rozdíl mezi facilitací prezenční a online. Prozradím vám pár takových kouzelných věd facilitačních. Ukážu vám nějaké možnosti pro váš rozvoj v oblasti facilitace. Mělo by to trvat 20 minut a moje role bude taková, že vám budu povídat a vaše role bude poslouchat, případně si můžete udělat nějakou poznámku, pokud vás něco zaujme a hlavně si můžete vymýšlet, promýšlet nějaké dotazy, protože
Ta prezentace je poměrně stručná, takže rád potom zodpovím konkrétní věci, které vás budou zajímat. Toliko takový stručný úvod. Není to úplně klasický úvod prezentace, ale pojal jsem to trochu facilitačně, protože vlastně se chci podívat v úvodu tady na téma úvod. Když facilitujete, tak vlastně to, jak zahájíte to setkání, z toho potom vyplývá, jak budou vaši účastníci to setkání prožívat. Takže je dobré na začátku udělat několik důležitých věcí. Jednak je tam dobré udělat nějaké úvodní slovo, pozdravení, přivítání. Dále je dobré zmínit ten cíl toho setkání, aby účastníci věděli, proč tam jsou, nebo proč tam jste všichni a čeho máte dosáhnout. Potom je důležité popsat ten proces, ten průběh, aby se všichni orientovali v tom, co je čeká. A je dobré zmínit i vaše role, aby každý věděl, proč tam jste vy, proč tam je on, co se čeká od facilitátora, co se čeká od těch účastníků. Takže to všechno jsem ve stručnosti v tom nějakém dvouminutovém úvodu udělal. A tady mám ještě vlastně jednou napsáno to, co jsem říkal. To, co řeknete v úvodu, má zásadní vliv na to, jak budou vaši účastníci to setkání prožívat. Jak jsem se seznámil s facilitací? Ale takové zvláštní slovo, já se za chvíli dostanu k tomu ještě, co to ta facilitace je, co vůbec to slovo znamená a k čemu vám jako UX designerům může pomoct. Ale já jsem se k ní dostal už před více než 20 lety, protože už ještě delší dobu dělám lektora. Už vlastně někdy na střední škole jsem začal vzdělávat a školit jiný lidi, protože mě to ohromně bavilo. A byly to zejména různé zážitkové kurzy, kde ty účastníci prošli vždycky nějakým zážitkem a pak jsme to s nima reflektovali, probírali jsme, co se dělo, jak se to dělo a co jste se na tom naučili praktického. A vlastně tyhle diskuze s tou účastnickou skupinou vyžadovaly poměrně značnou dávku facilitace, nebo bylo užitečné, když jste věděli, co facilitace je a jak na to. Takže samozřejmě před těmi 20 lety jsme s tím tak experimentovali, pak jsem někde už potkali to slovo facilitace poprvní. A dál jsem se s tím setkal, když jsem potom asi 10 let pracoval ve veřejné správě jako vedoucí pracovník, takže náplní mojí práce bylo pořádat a organizovat a vést různé schůzky, schůze, setkání, kde byly třeba i stovky lidí. Takže tady přitom jsem zase získal nějaký praktický dovednosti facilitace. A přišlo mě to natolik užitečné, že když jsem odešel vlastně z veřejné správy, tak jsem založil s kamarády společnost Edutika, kde se metodě facilitace věnujeme natolik, že vlastně jednak facilitujeme na zakázku různá setkání, jak pro tu veřejnou správu, tak ale samozřejmě i pro komerční společnosti. Facilitujeme různé porady, meetingy, setkání s veřejností a zároveň tak, prakticky facilitujeme a zároveň školíme. Pořádáme kurzy na téma facilitace různého rozsahu, od několika hodinových workshopů přes jednodenní, třídenní kurzy až třeba po půlroční výcvik facilitace. Ještě se o tom zmíním více později. Čili tady za tu dobu, nebo tímto způsobem se nasbíral nějaké zkušenosti a pojďme na to, co to je ta facilitace. Někde jsem viděl, že při prezentacích byste se měli vyvarovat používání cizích slov, zejména takových, kterým lidé nerozumějí. Nicméně tady se tomu úplně nevyhnu, protože bohužel jsme za celou tu dobu, co se facilitací zabýváme, nevymysleli nějaký jako srozumitelný a plnohodnotný český ekvivalent toho slova. A protože ono to v překladu znamená usnadnění. Jo, pochází to původně nějak z latiny, a odkud se to dostalo do jazyků, jako jsou románské jazyky, ale i angličtina. A je to zkrátka usnadnění, nebo v přeneseném slova smyslu nějaké provázení té skupiny, kde vy jako facilitátor jste takový průvodce, který pomáhá té skupině od začátku do konce, aby došla do toho cíle, do toho vytyčeného cíle toho setkání, a abyste to stihli v tom vymezeném čase, aby to ty lidi pokud možno bavilo a aby do toho byli prostě zapojení a zaangažovaní na těch výsledcích, které se tam dosáhne na té schůzce. Takže ještě jednou, facilitace je jakési usnadnění, facilitátor je průvodce, který provází to setkání. Na našich kurzech facilitace máme i definici. Máme ji třemi způsoby, aby
to bylo snáze nějak uchopitelné nebo lépe pochopitelné. První definice je slovní a říkáme, že facilitace je vedení procesu, tím slovem proces myslíme ten průběh setkání více osob, které má určitý cíl, probíhá ve vymezeném čase, způsobem, který ve vhodné míře zapojuje účastníky. To, co je tam oranžově, jsou takové ty hlavní důležité body. Takže facilitátor vede ten průběh, aktivně ho vede. Bavíme se o facilitaci, když je to více osob, to znamená facilitátor plus aspoň dva účastníci. Nicméně ty nástroje z facilitace, které používáme a na kurzech učíme, můžete využít obecně kdekoliv v komunikaci. Klidně i jeden na jednoho. Nicméně bavíme se většinou o provázení nějaké trošku větší skupinky. To setkání má určitý cíl, který je důležitý, abyste jako facilitátoři znali velmi detailně a podrobně. Když facilitujeme na zakázku, tak trávíme poměrně dost času s tím zadavatelem a vyjasňujeme si, co je tou zakázkou, co je tím cílem toho setkání. Ti zadavatelé to často sami nevědí, neumí to sformulovat. My jim pomáháme během přípravy poměrně precizně si říct, proč se tam ta skupina lidí na tu hodinu, dvě nebo na celý den má setkat a co má být výsledkem. Protože když to víme, tak můžeme dobře připravit celou tu schůzku a zároveň celou tu schůzku můžeme směřovat k tomu, aby jsme toho cíle dosáhli. Pokud nevíte, kam to má dospět, tak samozřejmě se to rozplizne a na konci nemáte nic nebo jenom část toho výsledku. Pak je tam důležitý ten čas. Zase ta schůzka má nějaký omezený čas, který je dobrý vědět, je dobrý ho těm účastníkům sdělit a je dobrý ho neustále připomínat a pak dosáhnete toho, že se vám ho podaří dodržet. Že nepřetečete s tím časem a že stihnete v tom daném čase to, co potřebujete. A způsob, který ve vhodné míře zapojuje účastníky, znamená, že obecně je fajn ty účastníky zapojit co nejvíc, protože oni jsou pak angažovaní na těch výsledcích. Jo? Mají chuť se podílet na tom, co se tam domluvilo. Ale pokud pořádáte setkání, na kterém je třeba 150 lidí, což není teda váš úplně případ asi ve vašich UX design workshopech, ale pokud tam těch lidí je hodně, tak nemůžeme dát prostor, aby mluvil každý. Musíte to prostě řešit jinými způsoby, které existují. A čili i tohle je potřeba brát v potaz, do jaké míry ty lidi zapojit. Obecně co nejvíc. Druhý způsob definice facilitace, graficky. Máme nějaký obsah, čeho se má týkat nějaké setkání. Jo, ve vašem případě to bude design teda nějakého toho webu nebo toho projektu. Pak máme skupinu účastnickou. Nějakým způsobem máte dáno, kdo se té zkusky zúčastní. Jeden člověk, OK, ale spíš třeba dva, tři, čtyři, až třeba několik desítek lidí. Jo, v některých facilitacích, kterými se zabýváme. A ta hlavní práce facilitátora je tyhle dvě zadání, nebo tyhle dvě součásti toho zadání propojit. Dosáhnout toho, aby všechno fungovalo, a to dosáhnete tak, že vymyslíte ten proces, to, jak má to setkání probíhat. A je mnoho způsobů, jak se to dá nadizajnovat v průběh té schůzky, aby se vlastně potkal ten obsah s tou skupinou. A třetí možnost, jak definovat facilitaci, je takový toolbox, takový kufřík s nářadím, kde každý nástroj facilitace, kterých je spousta, se můžete naučit používat jednotlivě a potom v té praxi vytáhnout, teď se mně hodí tohle, teď se mně hodí tamto. A je to takový jako způsob hodný spíš pro ty méně zkušené facilitátory, kteří s tím začínají s facilitací, tak se naučit dobře třeba provést úvod schůzky, nebo naučit se, jak si udělat důkladnou přípravu, nebo během schůzky se můžete naučit, co to je princip nehodnocení a dávat si na to pozor, abyste nehodnotili názory vašich účastníků schůzky, protože to má nějaké třeba negativní nebo nepříznivé dopady. Čili i takovým způsobem se dá definovat facilitace. Jak se dá facilitace využít? Tak, jak už jsem naznačil, je to nějaká komunikační metoda, nějaký způsob, jak vést setkání. Čili můžeme facilitovat setkání mnoha lidí až po zkusku jeden na jednoho. My se tady bavíme a kolegové po mně, speakři, budou mluvit určitě o té praktické aplikaci facilitace v UX designu. Ale obecně to můžete použít opravdu jak v pracovní rovině, tak v osobní, při komunikaci s partnery, s dětmi, s rodiči. Jsou to obecné nástroje komunikace, které jsou velice univerzální.
Co se týká role facilitátora. Facilitátor je průvodce a na tom setkání se ale může vyskytovat nebo být v různých pozicích, v různých rolích, abych to vysvětlil možná nejlíp tím obrázkem. Takzvaný neutrální facilitátor je ten, který je pozvaný externě na nějakou schůzku, na nějakou poradu, meeting, a má úkol vlastně odfacilitovat to, aby dosáhli ti účastníci toho cíle. V takové roli my se vyskytujeme poměrně často, protože nás zvou jako externí facilitátory. Neutrální znamená, že nemáme žádný vztah k těm lidem, kteří tam jsou, nemáme žádný vztah k tomu, co se tam má vyřešit. Je nám v podstatě v úzovkách jedno, jak se ta skupina domluví, jestli zvolí projekt A, B nebo C. A naším úkolem je jenom, aby se ta skupina opravdu stihla domluvit třeba během 2 hodin. Nicméně je to taková dost specifická role, ve které se většina facilitátorů, kteří chodí na naše kurzy, nevyskytují. Ty se mnohem častěji vyskytují v takzvané dvojroli. To znamená, že jste na nějaké schůzce, facilitujete ji, vedete ji, ale zároveň jste třeba členy toho týmu. Je to typicky třeba nějaký team leader někde ve firmě, který má pod sebou tým 10 lidí, pořádá pravidelný meeting a na jednu stranu ten meeting vede, aby se to nějak zvládlo vyřešit, to, co tam mají vyřešit, ale zároveň chce přispívat do té diskuze, má taky na věc názor a chce k tomu prostě říct to svoje. Čili ve chvíli, kdy jste v té dvojroli, tak jste v takové trochu ožehavé situaci, protože vám účastníci té schůzky mohou mít za zlý, že tu roli toho facilitátora zneužíváte k prosazování svých názorů a toho, co vy v té diskuzi chcete vlastně za sebe. Takže tam učíme, jak vlastně na tohle si dávat pozor. Tady v rámci téhle krátké prezentace řeknu jenom stručně, že třeba jedno z těch doporučení je, aby facilitátor, který je v té dvojroli, mluvil vždycky až na konec, aby nechal mluvit ostatní a pak až na závěr řekl, doplnil nějaký svůj názor. Protože pokud promluví jako první, a zvlášť pokud je to nějaký team leader, tak ty lidi už vlastně nebudou mít potřebu ani chuť třeba dávat nějaký návrhy, které s tím nejsou v souladu, byť by třeba byly lepší. Tak, a ještě tady mám třetí roli facilitátora, a to je taková bez role, kdy jste jako účastníci na nějakém meetingu, který ale nevedete, kde nejste facilitátoři, jste tam v roli účastníka. A to si někdy stěžují ti účastníci našich kurzů, no to je všechno jako skvělý, ale já vlastně v té roli facilitátora nebývám zas tak často, většinou jsem v roli účastníka a teď vidím, jak ten meeting je prostě neefektivní a jak tam řešíme věci, které by se tam neměly řešit. A vždycky to prostě trvá déle, než bylo slíbeno a lidi se tam hádají a my to musíme poslouchat. Tak já říkám fajn, ale vy když znáte tyhle nástroje, tak i v té roli účastníka můžete zakročit, jo. Když vidíte, že to třeba, že jste mimo téma, tak můžete položit takový dotaz, hele, a ještě mě znova řekněte, kvůli čemu jsme se tady dneska sešli, je to tohle, co teď řešíme, nebo je to něco jiného? Jo, případně můžete třeba připomenout čas, jo, já jenom chci ale říct, že máme 10 minut do konce a myslíte, že stihneme vyřešit to, proč jsme tady? To můžete udělat i z role účastníka a v podstatě tím tu efektivitu té zkusky taky nějak vylepšit. Pojďme se posunout k příkladům konkrétních nástrojů, které jsem vám sliboval. Je to spíš pro ilustraci. Na těch našich kurzech to ve velké míře trénujeme a cvičíme prakticky. A když jsem přemýšlel, které z těch nástrojů vybrat, protože jich spousta, tak jsem si řekl, dobře, začnu tím, co si nejčastěji od našich účastníci našich kurzů. Když se ptáme na konci, v čem byl pro vás tenhle kurz nejvíc užitečný, řekněte 1-2 věci, tak nejčastěji to je příprava. Na kurzech si lidi hodně uvědomí, že jasně, je to takový, řekněme, klišé, to se říká vždycky, máš se připravit. Ale opravdu chceme tam po těch lidech trénovat určitý věci a oni zjistí, že když se na to podívají aspoň 5 minut, tak vždycky ten výsledek a ta facilitace je pro ně lepší a snazší, než když do toho skočí takzvaně na orla, jak říkáme, to znamená vlítnu tam a uvidím. Další, co si odnášejí, je práce se zakázkou. Zakázka je terminus technicus, to je vlastně ten účel nebo ten cíl toho setkání, čili to, co jsem tady taky zmiňoval. Mít dobře vyspecifikováno, proč jsme se sešli, čeho chceme dosáhnout, v jaký kvalitě toho chceme dosáhnout, jak konkrétně má ten výstup vypadat. A když to víte, tak se k tomu můžete odkazovat během té schůzky, pokud je to třeba neefektivní, lidé odbočují od tématu, připomenete tu zakázku a pořád držíte tu diskuzi v jasným směru k tomu cíli.
Další v praktické věci je práce s časem. Zase je celá řada věcí. Děláme takové cvičení na kurzech, že se těch lidí ptám, dobře, a co si teda pamatujete z práce s časem? A oni polepí celý flipchart, třeba 20, 25 post-ity, čeho si všimli, co se naučili, ale když vypíchnu, tak třeba na začátku zmínit, jak dlouho ta zkuska bude trvat. Zeptat se těch lidí na jejich možnosti, jestli počítají s tím, že tam budou celou dobu, jestli je to v pohodě, nebo jestli potřebuje někdo skončit dříve, abyste to věděli. No a potom ten čas průběžně připomínat, říkat fajn, už jsme v půlce, nebo ještě nám zbývá 20 minut, máme 10 minut do konce. A takhle vlastně neustále zvědomujete ten čas a díky tomu daleko pravděpodobněji se vám podaří dodržet. No a velké téma je práce s náročnými účastníky. Těch náročných účastníků je celá řada. My pracujeme s několika takovými typickými personami. A samozřejmě naše účastníky kurzu to velmi zajímá, jak si poradit s někým, kdo třeba hodně mluví, nebo naopak s někým, kdo nemluví vůbec, případně s nějakým člověkem, který je na té zkusce nějaký agresivní, jo, slovně třeba reaguje podrážděně na jiný lidi, nebo je negativista, neguje ty věci, které ostatní navrhují, tak prostě neustále říká, to je na nic, to už jsme zkoušeli, to je špatný. Takže to jsou asi ty hlavní praktické věci, co si odnášejí účastníci, no ale to není vše, ještě tady na ukázku mám nějaké další nástroje. Třeba práce s tichem, to je taky velmi, velmi oblíbená finta. Položíte otázku a mlčíte. Hodně dlouho mlčíte a on někdo začne mluvit. To je takový trik na to, když lidi říkají, no oni nám ti účastníci nemluví. Princip nehodnocení, to už jsem zmiňoval. Proč je dobré nereagovat na to, co lidé říkají, tím, že řeknu, to je blbost. To je asi celkem jasný, že to není jako dobrý říkat, ale že vlastně není ani dobrý říkat, to je skvělý. Proč? No, protože pak může někoho jiného mrzet, že on neřekl ty skvělé věci a zase se vám začne odpojovat a přestane říkat, co ho napadlo. Jo? Protože vy chválíte pořád jenom tady toho jednoho nebo tu jednu, kteří jsou vám nejvíc sympatický. Takže princip nehodnocení. Je celá řada možností, jak sbírat ze skupiny informace, jak je analyzovat a jak na základě toho množství těch informací a ty analýzy se rozhodnout, jaké řešení zvolíte. No a aktivní naslouchání, další dovednost, jak prostě povzbudit ty lidi, které máte na té schůzce, aby mluvili, aby říkali ty myšlenky a aby bylo zřejmé, že je chápete, že jim rozumíte a že jste si správně porozuměli. Předpokládám, že vy ty vaše schůzky v dnešní době vedete asi hlavně online. Možná se pletu, ale tak bych si tipl. Takže ono to vypadá, že ty věci, o kterých tady celou dobu mluvím, že jsou hlavně pro prezenční nějaká setkání. Nicméně od covidu tohle všechno probíhá ve stejném rozsahu samozřejmě i online. A většina těch věcí, o kterých jsem zatím mluvil, funguje obdobně i v tom online prostoru. S tím, že v onlineu teda jsou takové tři výzvy, které jsme z toho prezenčního, z těch prezenčních facilitací před covidem úplně neznali. A to byla hlavně technika, nicméně společnost se ohromně učí a to, co bylo první rok covidu, opravdu tragédie, tak v dnešní době věřím, že většina lidí už opravdu s tou technikou takový problém nemá. I ta technika se nějakým způsobem hodně, hodně posunula a zlepšila, kterou používáme pro facilitaci. Nicméně, co zůstává jako výzva stále online, je interaktivita, to znamená způsob, jak zapojit ty účastníky do té diskuze a do té schůzky. Určitě je to výrazně těžší, než když jste s nimi v jedné místnosti, ale zase existuje celá řada způsobů, jak tu interaktivitu zvýšit. A největší výzva je sociálno, tak říkáme tomu rozměru, vlastně tomu lidskému takovému nějakému kontaktu, navázání vztahu, to, co na těch živých schůzkách probíhá o přestávce někde u občerstvení, tak v tom onlineu samozřejmě schází dost znatelně. Ale i to sociálno se dá online hodně podpořit. Třeba my prosazujeme opravdu zásadně, aby se účastníci schůzek připojovali s kamerou, protože v momentě, kdy si vidíte do obličeje a máte tam někde tu galerii těch kamer, tak je to úplně jiná schůzka, než když ty lidi jenom slyšíte a nemáte s nimi žádný takový vizuální kontakt.
ale je i celá řada dalších kroků, jak to sociálně můžete zlepšit. Kouzelné věty, to je spíš tak jenom pro možná trochu pro pobavení, na začátek takové fakt upozornění. Ty kouzelné věty rozhodně nefungují univerzálně. Ostatně v komunikaci, kam facilitace patří, je to vždycky věcí nějakého kontextu a té dané situace a těch konkrétních lidí, kteří se tam nacházejí. Nic nefunguje univerzálně, musíte mít zkušenosti, abyste dokázali adekvátně reagovat a nešlápli někde prostě do vosího hnízda. Čili taková otázka, co ještě, může většinou být velice užitečná a pomáhá vám vytáhnout z lidí další a další myšlenky. Když už máte pocit, že oni už řekli všechno a řeknete, co ještě, tak oni ještě přijdou s nějakou další myšlenkou. Ale záleží, jak to řeknete samozřejmě. Jo? Když řeknete, co ještě, no, tak to samozřejmě nefunguje. Slyším, že je to pro vás důležité. To je taková věta, o které se bavíme, když trénujeme práci s těmi náročnými účastníky, když je někdo rozčílený nebo v nějakých emocích, tak vlastně dáváme nějakou zpětnou vazbu, že vnímáme, že ten člověk je v nějaký nepohodě nebo že se něco děje. Omlouvám se, že vám do toho vstupuji. Každý si určitě dokáže, každý facilitátor si během té své praxe najde nějaké svoje oblíbené věty, které opravdu jsou mu přirozené a které říká pak už naprosto přirozeně a autenticky. Čili tohle je věta, kterou já třeba používám, když někdo hodně mluví a už potřebuji, abych mu do toho vstoupil a předal slovo někomu dalšímu. Rád bych se vrátil k účelu dnešního setkání. Když lidi odbočují nebo se jde příliš do detailu, zdržuje se vlastně ta schůzka. Tak se vracíme k tomu zadání, k té zakázce. Zbývá nám ještě x minut času, to je z té práce s časem, o tom už jsem mluvil. Co si o tom myslí ti, kteří zatím nemluvili? Jo, taky častá takovej povzdech těch účastníků. Já tam mám několik lidí a oni nic neříkají. Tak samozřejmě těch způsobů, jak rozmluvit ty nemluvící účastníky, je více, ale tohle je třeba taková otázka, kterou bych začal. Rád bych dal slovo dalším účastníkům taky. Když někdo moc mluví, tak tohle můžu použít. Možnosti rozvoje. Facilitace je soft skill, to znamená, my to přirovnáváme ke hře na hudební nástroj. Jo? Nelze si o tom přečíst knížku a být skvělým facilitátorem. Potřebujete projít tou praxí, jako když hrajete na housle nebo na klavír. Jo? Stokrát vám to může někdo ukázat a stokrát si o tom můžete přečíst manuál, ale stejně nezahrajete ty stupnice na ty housle, na ten klavír nějak hezky, dokud fakt nehrajete. Takže jednak je potřeba nebát se toho a prostě překonat i nějaký neúspěchy, chyby a zkoušet to a zlepšovat se. Ale zároveň tady teda jsou vypsané nějaké naše úplně ty hlavní kurzy, které děláme. Ucelený základ je třídenní kurz, který pořádáme v Praze, v Brně. Tady jsou dva termíny pražské, co ještě budou teďka na podzim. Komplexní výcvik facilitace, půlroční výcvik na 6 měsíců. Jeden začíná teďka v říjnu a další je od února. Facilitační minimum online pro lidi, kteří opravdu chcou jenom vyzkoušet něco jednoduchého, je jednodenní online kurz. Jinak ještě Edutika pořádá i nějaké workshopy hodinové zadarmo, ale to jsou opravdu takové spíš ukázky. No a tím se dostávám k závěru. Koukám na čas, trošku jsem přetahl. Takže už končím. Závěr. Co řekneme na konci setkání, ovlivní to, s čím budou účastníci odcházet nebo jak budou na to setkání vzpomínat. Čili je dobré zrekapitulovat ty věci. Čili prošli jsme nějaký, co je facilitace, role facilitátora, nástroje. Děkuju vám za pozornost, poděkování a jasná tečka. To je vše. Díky. Super, díky moc za krásný úvod. Ještě než Julie se tam nahodí prezentaci a bude pokračovat, tak necháme čas na nějaký třeba jeden, dva rozhlasy z publika. Já než se vezmu mikrofon, tak se tě zeptám k té dvojroli, jestli bys radši preferoval a proč, že by ten facilitátor byl ten team leader, anebo že by se ten tým shodl na tom, že to bude někdo, kdo není team leader a ten byl facilitátor, aby ten team leader nebyl. A proč by byla lepší jedna nebo druhá možnost? Mm-hmm. A jestli mám nějaký dotaz, tak než odpovíš, tak mu dám mikrofon. A můžu už odpovídat. Teda, můžeš? A jenom koukám, tamhle dotaz, pecka. Jeden ze způsobů, jak řešit tu dvojroli, který taky doporučujeme, je, přesně jak napadlo Šimona, nebo jak teďka řekl, střídat si tu roli toho facilitátora. Pokud jsou to nějaké pravidelné schůzky, pravidelné porady nějakého týmu, tak vlastně pokud bych byl vedoucí, ten team leader,
tak bych sám navrhl, aby každou tu schůzku facilitoval někdo jiný. Protože jednak se tím několikrát vizuju z té dvojrole a můžu vlastně, když to facilituje kolega, tak můžu naplno jako se zapojit do té diskuze, aniž by mě někdo podezíral, že jakoby si nějak ohýbám ten proces. A hlavně, co je jako ještě užitečný v tomhle případě, je to, že ti lidi si vyzkouší sami, že to není žádná sranda víc tu schůzku, tak aby se všichni dostali ke slovu a aby se stihlo to, co se má probrat a aby tam vládla nějaká prostě organizace, disciplína a tak dál, že si řeknou takový ti šťouralové, co vždycky si říkali, že zase to bylo o 10 minut delší, tak pak najednou zjistí, že ona to není taková sranda to stihnout, jo? Když jim tam furt někdo odbočuje od tématu a oni neví, co s tím mají udělat. Takže určitě doporučuji tomu team leaderovi, když to jenom trochu jde, občas to tu roli přehrát na někoho jiného. Super, díky moc. Tamhle byl jeden dotaz vzadu. Jo, mě by zajímalo, jestli nemáš nějaký, nebo jestli se nemůžeš podělit o nějaký praktický triky nebo takový finty pro ty hybridní meetingy, kde část těch lidí je online, část offline, a ta dynamika té skupiny je tam vždycky, je to takový jako těžký, že jo? Jo, to je asi to nejtěžší, co tady vzniklo během covidu. Já jsem setkal i s konkrétníma firmama, které po covidu najeli na hybridní meetingy, že část týmu byla ve firmě a část lidí na home officeu. A vlastně ty lidi, co byli ve firmě, byli v nějaký zasedačce spolu a ty ostatní se připojili prostě online a pak zjistili, že to je tak jako náročný, protože ta skupina, co tam seděla spolu, ty na sebe mrkali, jo, signalizovali si, prostě aniž by to bylo jako vědomně, jo, prostě tak komunikujeme. A byla to spousta informací, která tam v té zasedačce probíhala a ti lidi, co byli online, k tomu neměli k téhle vrstvě vůbec přístup a ztráceli občas kontext té diskuze. Takže v těch firmách nakonec řekli, že ty lidi, co jsou v kanceláři, nakonec si taky každý sedne ke svému stolu a budou ty meetingy dělat vlastně, že sedí všichni u těch počítačů a úplně rozpustili tu skupinu, co tam byla společně. Jo. I takhle to někdo vyřešil, ale rozumím tomu a vím, že se to děje teda i tím způsobem, že část těch lidí se fakt sejde jako osobně a část lidí se připojí online. Takže tam je to právě těžký v tom, že ty lidi, co jsou pohromadě spolu, komunikují ještě na několika jako dalších úrovních, kterých scházejí těm, co jsou připojení zvenku online. A je důležité tohle vědět a nějakým způsobem zprostředkovávat neustále ten kontext těm lidem, co jsou mimo. Jo? Čili nějaká třeba kamera ideálně, která zabírá celou tu skupinu, aby zas ti lidi, co sedí v té místnosti, věděli, že ty lidi, co koukají na ně jenom přes ty kamery, že nemusí všechno chápat tak jednoduše, jako když oni se tam baví na místě, takže třeba víc jakoby vysvětlovat a popisovat, jak to mysleli, doptávat se, jestli to pochopili teda všichni, vizualizovat nějak dobře to, o čem je ta řeč. Jo? Vizualizace, tu jsem tady dneska ani nezmiňoval, to je taky velký téma facilitace, jak neustále sdílet ty věci, které řešíme pomocí, když jsme prostě v místnosti, tak na flipu nebo na nějaký tabuli a když jsme online, tak přes nějaký sdílený online nástroje, nějaký whiteboardy a tak, nebo nějaký sdílený zápis, do kterého se průběžně zapisuje zápis z té schůzky a všichni to vidí. Jo, takže opravdu dbát na to a být si vědom toho, že ty lidi, co jsou připojení online na tu schůzku, že potřebují víc těch informací a víc se ujišťovat, že se chytají. Super, díky moc za to. Další dotazy a i dotazy, co jsou na slajdu, myslím, na to dáme pokupé na konci. A já poprosím Juli, jestli nasdílí prezentaci, nebo zkusí nasdílet, jestli nám to poběží. Úterní ráno, všichni před sebou mají kafíčka, bíle osvětlená zasedačka, stůl plný popsaných lepíků. Kolem něj sedí celá řada vysokých manažerů, stakeholderů. Všechno jste měli perfektně připravené. Rámování, otázky, pauzy, témata. Přesto na vás teď ředitel obchodu křičí, že tohle je ztráta jeho drahocenného času. Moje jméno je Julie Opletalová a jsem designérka z digitální agentury House of Redař. Facilitujeme workshopy, diskuze se stakeholdery nebo vzdělávací tréninky a dneska se spolu podíváme na to, když se facilitační teorie potká s lidmi. A jak ven z některých krizových scénářů, do kterých se můžete dostat. No a mám zrovna koronu, takže si můžeme zároveň prakticky ukázat ten nejhorší setup pro workshopy. Vy jste online a všichni účastníci spolu sedí v jedné místnosti.
Vzhledem k tomu, že ta interakce s publikem teď není úplně ideální, tak budu sdílet příběhy hlavně já a budu ráda, když mi ty svoje nazdílíte třeba na konci. A tím se plynule dostáváme k první kategorii rizik, a to je neodhadli jste plán. Konečně se podařilo najít ten společný termín, kdy můžou všichni klíčoví stakeholdři, aby se potkali nad tím novým projektem. Máte našlapaný plán na 3-hodinový workshop. Víte, co všechno potřebujete probrat, nad čím najít shodu, jaké informace si potřebujete odnést. Ten termín je v pátek odpoledne. Všechny u stolu drží jenom to, že to teda slíbili. Ale energie, kterou na ten týden měli, už jim došla, no a v hlavě už jsou dávno o víkendu někde na výletě na Kokoříně. A vy najednou pracujete s lidma, kteří mají kratší pozornost a míň energie, než s čím jste počítali u designu toho workshopu. Facilitátor drží a je zodpovědný za tu pozornost a energii účastníků. A ne vždycky to správně odhadneme předem. Řešení nám v takovém případě poskytnou stejné nástroje, které používáme u původního plánování toho workshopu. Za prvé, přidejte pauzy. Nejjednodušší nástroj. Je důležitý, aby lidi tu pauzu nestrávili zíráním do těch lepíků nebo odpovídáním na pracovní maily, ale aby si opravdu vyčistili hlavu. Což jim při odchodu na tu pauzu můžete říct. Tak, zvedněte se od počítače, od stolu, projděte se, dejte si kafe nebo čaj, za 10 minut se tady potkáme. Za druhé, vystřídejte formát. Plánovali jste, že lidi zvládnou dělat jednu věc v celé skupince 20 minut, ale na konci už jsou vyždímaní. A ta energie, vidíte, že klesá. Tak to zkraťte na 10. Rozdělte lidi do dvojic a v těch dvojicích, ať třeba spolu sprioritizujou, co vlastně nejdůležitějšího zaznělo. Najednou nebudete mít debatu celé skupiny, vymění se vám dynamika, lidi to trochu probudí. Ten plán není tesaný do kamene a vaši účastníci neví, jak konkrétně vypadal harmonogram toho workshopu. Pokud plán nefunguje, upravte plán. Máte naplánovaný workshop v polovině projektu s lidmi, kteří jsou na tom projektu od jeho začátku a orientují se v tom kontextu. V plánu, v datech z výzkumu máte nachystaný harmonogram, přichystané jednotlivé aktivity, připravené lepíky nebo Miro a zítra ráno jdete na věc. Zavolávám asistentka, že pana ředitele zajímá, co se na tom projektu děje a že na ten workshop dorazí teda taky. Pan ředitel projekt budgetově schválil, ale jinak se v něm moc neangažuje. Není v kontextu. Nezná data z výzkumu ani příležitosti, které vlastně chceme řešit, no a nemá čas se do toho kontextu dostat. Zároveň nechce vypadat jako blbec, že mu budete všechno na workshopu především vysvětlovat. A je na vás najít ten balanc, aby všichni účastníci byli v obraze, ale nenudili jste většinu přílišným opakováním věcí, které už vědí. V rámci celého toho workshopu pak buďte pečlivější v rámování a uzavírání. Jak celků, tak jednotlivých aktivit. Na začátku si dejte 5 nebo klidně 10 minut na zarámování toho, co na tom projektu proběhlo. Jak jsme se dostali do toho bodu, kde právě jsme. Co je cílem dneška? S čím chceme odcházet? Jak to zapadá do toho vysokoúrovňového pohledu toho zmíněného pana ředitele? Před každou pauzou shrňte, co se stalo. Po každé pauze řekněte, co se bude dít. Každou jednu aktivitu na začátku zarámujte, co se jde dělat a proč, nakonec uzavřete. No a celý workshop uzavřete shrnutím toho, co se stalo, co si z toho odnášíme, co se stane dál. Všechno to jsou věci, které je samozřejmě dobrý dělat vždycky. Ale jsou to o to důležitější věci, když máme účastníky s různou mírou vhledu do toho projektu. Těm, kteří jsou v obraze, to typicky nevadí, protože můžou trochu vypnout mozek a nechat se vámi vést.
A ti, kteří ty informace nevědí, tak budou nenásilně odnavigováni bez toho, aby se nějak poukazovalo na to, že teda jsou to oni, kdo to nevidí. Facilitátor je zodpovědný za tu pozornost a energii účastníků. A když váš plán narazí na jinou úroveň pozornosti, vědomostí nebo energie, než s jakou jste počítali, musíte upravit plán. Druhá oblast, kde se můžou věci pokazit, souvisí s tím, že si potřebujete odníst informace. Od toho ten workshop děláte. To je ten cíl a ten cíl musíte mít na zřeteli. Vaši účastníci to za vás neudělají. Probíhá workshop. Aktivita na sběr dat. Co nám o našich zákaznících můžou říct lidi z různých částí firmy. Jak se vlastně liší pohled obchoďáků, zákaznické podpory, marketingu. Máte hypotézy, že každý pracuje s jinými informacemi. A tenhle ten workshop do toho má konečně vnést světlo. Ale všichni se drží zpátky. Jeden z obchoďáků je totiž majitel firmy. A všichni na něj po očku koukají, než cokoliv řeknou. Nikdo neříká svůj názor. Všechno, co je řečeno, už prošlo dvojitým filtrem v hlavách účastníků. Když máte jednoho účastníka, který drží moc, a nejlíp je zrovna tohle poznat na tom fyzickém workshopu. Online špatně poznáte, na koho lidi koukají předtím, než promluví, případně na koho koukají potom, co něco řeknete vy, třeba se na něco zeptáte. Hodně pak záleží na atmosféře ve firmě. Někde to není problém. A někde vám to zničí workshop. A špatně se to odhaduje dopředu. Takovýho účastníka z workshopu těžko vyhodíte, ale můžete omezit kruh těch, který jsou přítomností té mocné figury ovlivnění. Změňte formát a jednotlivé aktivity jeďte v malých skupinkách, aby se ty lidi tolik neovlivňovali. A místo diskuzí maximalizujte množství tichých aktivit. Každý sám si na lepíky napište nápady. Každý sám si odpoví na tuhle otázku. Pak si to nasdílíme. A nemusíte si sdílet výsledky všichni společně. Můžete zůstat v těch skupinkách a vysílat si vyslance mezi těmi skupinkami, kteří si to navzájem představí. No a mějte v hlavě cíl. Co za informace si opravdu potřebujete odnést? A co můžete přizpůsobit tomu, aby vás to k těm informacím dovedlo? Sensemaking workshop. Zpracováváte data z výzkumu. Hledáte v nich vzorce, společná vlákna, snažíte se identifikovat příležitosti, co nám ta data vlastně říkají. Je to náročná práce. Probíráte se desítkami citací, navzájem si nabouráváte nějaké biasy. No pak je tam ten jeden kolega, který od toho neustále skáče k řešením. Odbíhá od tématu. Vyvolává diskuze, na které ještě není čas a místo. Ale dokáže k ním samozřejmě shrnout i další účastníky. No a pořád se vrací ke svým nápadům a odvádí to soustředění od těch dat, od pointy toho workshopu. Práce s pozorností skupiny a nemusí být jenom o těch formátech, o tom společném rávování a těch dalších nástrojích, o kterých jsme už mluvili, ale jak už bylo řečeno, občas potřebujete uřídit konkrétního účastníka. Abyste si zvládli odníst informace, které potřebujete. A na to je dobré mít v hlavě určitý toolkit frází, ze kterých jenom vyberete tu, která zrovna vyřeší váš problém. A nemusíte ji vymýšlet na místě. Takové fráze můžete sbírat a zapisovat si je z retorických nebo facilitačních kurzů. Když někoho slyšíte použít větu, která pomůže správně nasměrovat meeting. Větu, která vrátí soustředění na ten původní bod diskuze. A nebo jsou to
ty věty, které vás zpětně napadnou ve sprše, jako perfektní řešení té situace. Když se podíváme třeba na ten příklad, o kterém jsem mluvila, tak když třeba někdo neustále odbíhá od tématu, co můžu říct? Díky za téma. Pro teď bych ho uzavřela a vrátíme se k němu později. Spoiler, už se k němu nikdy nevrátíte. Nebo se tam otevře okrajové téma, které ale dva účastníci okamžitě začnou rozebírat do detailu, protože je pro ně zajímavé. Vnímám, že tohle téma je pro vás důležité. Zvládnete ho uzavřít v rámci dalších 2 minut a nebo ho otevřeme potom mimo prostor tohohle workshopu. A nebo někdo, jak byl ten příklad na začátku, skáče k řešením, když na to není ještě místo. To je výborné řešení. Na jakou to podle vás navazuje příležitost? Těhle frází je celá řada a postupně si budete budovat takové, sbírat takové, které vám jdou přes pusu. Cílem je nezaobírat se v hlavě skládáním vět pro uřízení těch účastníků, ale udržet si v hlavě ten nadhled. Mít na zřeteli ten nadřazený cíl, jaké informace si vlastně potřebujete odnést. K čemu to tedy potřebujete řídit. Pojďme se podívat na třetí oblast, kde se může něco pokazit. Emoce. A ta nejdůležitější věc, co si z toho workshopu potřebujete odnést. I když se všechno pokazí. I když váš plán vyletí oknem. I když nezjistíte vůbec nic. To, co si potřebujete odnést, jsou dobré vztahy. Ať už jsou to vztahy s klientem nebo interní vztahy ve firmě. Když si je zásadně pokazíte, tak si v lepším případě stížíte práci do budoucna, v horším se můžete s projektem rozloučit. No a tady jsme u toho příběhu ze začátku. Workshop. Skvěle naplánovaný. Účastníci mají dostatek energie, odcípá to, držíte se tématu. Ale stejně na vás stakeholder křičí, že je to ztráta času, že to vůbec nemá smysl řešit. Líp by to vymyslela i moje dcera. To se může stát a pravděpodobně se vám to někdy stane. A ten člověk to pravděpodobně nemyslí ani osobně. Není to osobní vůči vám, spíš jste mu šlápli do nějakého citlivého bodu. Ať už protože je to téma, o kterém se už dlouho ve firmě hádá a rychle spadne do nějakých zkratových reakcí. Nebo proto, že má nějaké obavy, které to spustilo. Třeba, když budeme pro tohle používat AI, tak se bojím, že to ovlivní moji pozici, moji práci. No a nebo má prostě dneska špatný den. Ráno se pohádal s partnerem. Bolí ho hlava. Nebo stresuje ze schůzky, kterou má odpoledne. Do hlavy nikomu nevidíme a může se to projevovat celou řadou způsobů. Jako třeba, že na vás budou lidi křičet. To, co v tu chvíli vůbec nemá smysl dělat, je snažit se nějak argumentovat. Vysvětlovat, proč má teď smysl tohleto řešit. Proč je tohle důležitý. Ten člověk je v emocích a fyzicky má aktivovanou jinou část mozku. Když mu budu něco vysvětlovat, budu v opozici a ten člověk podvědomně přechází do konfliktu, i kdyby tam doteď nebyl. Nejdřív potřebuju deeskalovat. Děkuji za zpětnou vazbu. Pojďme se o tom pobavit, abych líp porozuměla vašemu pohledu na věc. Děkuji za vaši upřímnost. Můžete mi prosím pomoci tu situaci pochopit, kde konkrétně je problém? Vypadá to, že tohle téma je pro vás důležité. Co je tam to zásadní? No a následuje aktivní naslouchání. To děláme pomocí řady technik, které minimálně výzkumníci budou důvěrně znát. Otevřené otázky, zrcadlení, parafráze. Potřebuju toho člověka vyslechnout. Nesoudím. Nepřemýšlím nad řešením. Vyslechnu ho. Jsem tu pro něj. Chápu to tak,
že to pro vás v tuhle chvíli je důležité téma. Když říkáte wow efekt, co konkrétně tím myslíte? Co konkrétně vám v tom návrhu chybí? Aha, takže ve chvíli, kdybychom udělali tohle, tak už by tam ta přidaná hodnota byla. Až tehdy máte šanci najít na vlnu empatie. Už jste spolu proti nějakému problému, ne proti sobě. Takže se můžete začít bavit o rizicích. Díky za tohle osvětlení. Teď už mám větší jistotu, že se oba díváme na tu stejnou věc. Pojďme se bavit o rizicích, co tam vnímáte. Takže vaše obava je, že ten návrh nebude fungovat lépe než to, co máme dneska. No a až nakonec můžu ovlivnit jeho chování. Stane se něco zásadního, když teď dokončíme ten workshop tak, jak byl připravený? Vadilo by vám teď 10 minut věnovat diskuzi nad tímhle tématem? Doufám ve změnu chování. A hlavně zachovala jsem vztah. Sedíte v zasedačce. Na programu máte připravenou celou řadu ideačních aktivit. A těšíte se na tu společnou tvůrčí atmosféru. Jak dáte ty hlavy dohromady a vymyslíte ta nejlepší řešení na věci, co jste zjistili z výzkumu. Jak si budete pinkat ty nápady a před očima se vám začnou rýsovat nové směry, které vlastně vzniknou díky tomu, že se nad tím potkáváte z různých oddělení, s různými úhly pohledu. Po 10 minutách zaražené tiché atmosféry toho workshopu se jeden stakeholder dopálí. My to tu vymýšlíme od nuly, když to je vaše práce. Já jsem čekal, že nám tu ukáže ten hotový návrh. Tady se ukázkově nepotkala očekávání účastníků. A ne vždycky je to takhle explicitní. A někdy to vybublá až v momentě, kdy už se s tím nedá nic dělat. Do nějaké míry se tomu samozřejmě dá předejít. Můžete prostě v popisu události napsat, co jdete dělat a proč, ale lidi často popisy nečtou. A nebo mají v hlavě představu, jak to normálně funguje, která je jiná než vaše normálně. Když vycítíte takhle v podtextu nějaké napětí, je vždycky dobré ten problém oslovit dřív, než vybublá. Čím déle se to v těch lidech bude vařit, tím hůř se vám s tím pak bude pracovat. A funguje i úplně obyčejné přímé vyjádření citů. Petře, vypadá to, že s něčím nejste spokojený. Petře, vy se mračíte. A občas to nic není. Ne, já se takhle tvářím normálně. A vy jste tím nic nestratili. No a občas tím odkryjete problém. A pak je dobré ten workshop zastavit, adresovat ten problém, probrat ho a shodnout se na dalších krocích. Což může být cokoliv od pokračovat s workshopem, ale teď už bez bublajících nedorozumění pod hladinou. A taky to může být, dneska nemá smysl se nad tím potkávat. Pojďme si domluvit jiný termín. A do té doby uděláme tohle, nebo změníme tohle. Ale odcházíme ve shodě. Zachovali jsme vztah. Probrali jsme tři oblasti rizik. Plán, informace, emoce. Řekli jsme si, že facilitátor je zodpovědný za udržení pozornosti a energie účastníků a jak upravit ten plán, když něco z toho nefunguje. Řekli jsme si, že facilitátor musí mít v hlavě cíl workshopu, co si potřebujeme odnést. A podle toho workshop řídí. A nakonec jsme si řekli, že nejdůležitější je zachovat vztah. A kdy je lepší workshop zastavit, klidně i zrušit, probrat ten problém. Jste lidi a vaši účastníci jsou taky lidi. Že věřím, že máte v rukávu spousta skvělých workshopů a taky nějaké, které nešly úplně podle plánu. Klíčem je nedělat ty chyby opakovaně. Ideálně vlastně hned po workshopu, kdy máte nejlepší vhled do situace, do toho, co se stalo, dokud to máte živě v hlavě,
udělejte si reflexy. Sami, nebo pokud tam máte třeba druhého designéra, řekněte si, co bylo dobře, co se nám povedlo. Naopak, co příště můžeme udělat jinak a líp. A co půjde, co nejdřív zapracujte do nějakých pracovních postupů. Ať už to budou změny pro práci s těmihle konkrétními lidmi, nebo to budou změny obecně ve všech workshopech, které děláte. Když to po workshopu neproberete, tak to příště pravděpodobně uděláte úplně stejně. Když vědomě pokaždé změníte jeden návyk, tak budou vaše workshopy už jenom lepší. Děkuji za pozornost. Děkujeme moc krát za super vhled a praktický. A já než zastředám mikrofon na nějaký dotazy, tak se ti zeptám, jak často workshopy, který děláš, jdou podle plánu? Já vím, že odpověď to záleží, je strašně nepříjemná, ale my máme workshopy, které jsou hodně standardizované a tam už to máme vlastně hodně vychytené. A už se nám stalo dostatek věcí na to, abychom zapracovali dostatek reflexe a už to bylo vlastně hodně vypilované. A pak jsou workshopy, které vznikají, anebo jsou specifické pro ten projekt. A tam víte míň. Tam se vždycky může něco stát. A jak říkám, to může záležet na tom, jak se ty lidi zrovna dneska vyspali. Měli jsme workshop, který byl třeba ten den, co se rozdávalo vysvědčení. A hodně to na účastníky působilo. Jak přišli jejich děti ten den domů. Super, díky za to, tak aspoň víte dva dny v roce, kdy nedělat workshopy. A nějaký dotaz je někdo z publika, než se Záviš připraví? Tak někdo, Julie nás sice nevidí, ale je tady 100 lidí, kteří se teďka všichni hlásí a já potřebuji z toho někoho vybrat, a nejen koho. No tak pak dáme, ve slajdu asi 30 dotazů, tak já můžu rychle vzít nějaký z toho, než se tady připojíme. Tak, první dotaz hnedka, jaký je jeden tajný hack, který je opravdu fakt tajný, který používáš při facilitaci, někdo se ptá pro kámoše? To už pak asi nebude tajný. Právě, slyšeli jste další dotaz. Jestli máš nějaký oblíbený frameworky, který používáš při facilitaci? A frameworky ve smyslu aktivity? Nebo... Kdo dával tady ten dotaz? Hlásí se asi 5 lidí a nemůžu vybrat, tak jdeme dál. Tak poslední dotaz, na který už určitě věřím, že odpovíš. Jakých 5 nejčastějších chyb se začínající facilitátoři dopouštějí? Určitě onboardujete nový designery k vám, který vlastně taky povedou workshopy, tak co jsou ty chyby, kterých se nejčastěji vlastně dopouští? A je tady pak ještě takový dovětek především při workshopech na dálku, což já nevím, jaký máte poměr těch workshopů online, offline, tak jestli do toho můžeš nějak zakomponovat, prosím. No, dneska děláme asi 95% workshopů online. Nevím, jestli zvládnu 5, ale pojďme na to. Jedna chyba může být třeba očekávání, že lidi mají online stejnou pozornost jako offline. A dávat si pozor na placatou obrazovku s pár obličejema je pro lidi výrazně náročnější, než být fyzicky v místnosti. Je pro nás těžší udržet se tak dlouho u jedné aktivity nebo u jednoho tématu. Takže offline workshop se nedá jenom jedna ku jedné překlopit na... Offline se nedá překlopit na online. Je potřeba třeba častěji střídat ty formáty, dávat pozor, ať nemluví dlouho jeden člověk a podobně. Tak, druhá chyba může být třeba přetížením se. Facilitace workshopu pro mě byla, nebo asi pořád je, něco jako řízení auta. Časem si zvyknete, ale na začátku je to peklo, protože musíte myslet na 40 věcí najednou. Mluvíte, posloucháte,
udržujete téma, hlídáte čas, rámujete, uzavíráte, nedej bože, když u toho třeba zároveň máte podat nějaký výkon jako designér. No a zejména online vůbec není špatný nápad si ulehčit předem všechno, co jde. Jestli vás stresuje rámování, tak si předem napište slovo od slova, co budete říkat u který aktivity. Pak to klidně čtěte. A nebo jste nervózní z toho, jestli pořád stíháte a stresuje váš čas, když třeba tuhle aktivitu jste o 10 minut přetáhli. Tak si sepište harmonogram a klidně si do něj napište, kde máte jaký rezervy, ať to nemusíte počítat v průběhu. A cokoliv vás stresuje, zkuste si to nějakým způsobem připravit předem. Ať snížíte těch 40 věcí, na které musíte dávat pozor, aspoň na 30. A nebo třeba vystresují sami sebe tím, že teďkon z 5 vteřin nic neřekli. A účastníci jsou určitě ztracený, co já tady dělám, jsem v tom hrozná. Je to úplně normální a v pořádku v průběhu toho workshopu přemýšlet nad tím, co teď budu dělat dál a co teďkon dává smysl s touhle skupinou dělat. A je taky úplně v pořádku těm účastníkům to říct. Já se teď podívám do poznámek, co dává nejlepší, největší smysl dělat, když jsme v rámci tady téhle aktivity přišli na tohle. Nebo dejte mi chvilku, podívám se, jak jsme na tom časem. A lidi vidějí, že se koukáte do poznámek a jsou s tím úplně v pohodě. Nemusíte vždycky na poprvé vysypat tu perfektní větu, která to nasměruje tím správným směrem. Tak to jsou 3, asi mi došly myšlenky takhle z patra. Super, díky moc za to. Já předám slovo na poslední prezentaci Závišově. Takže zdravím, ahoj. Na začátek bych se jenom krátce představil. Moje jméno je Záviš Pexider. Vlastně designem a návrhem online aplikací a vlastně vedením toho kreativního procesu se zabývám přes 20 let. A momentálně ve firmě Pospolu Design, kde je naší misí měnit nápady v úspěšné projekty. A jak to děláme, tak to je už v tom názvu obsažené. Děláme to pospolu, to znamená, snažíme se zapojit lidi do procesu tvorby a děláme to jako partneři, ne jako takový dodavatelé, kterým se hodí něco, aby jsme to vytvořili. Dnešní téma, efektivní facilitace designového workshopu. Tak možná na začátek bych se zeptal, kdo z vás už vedl nějaký designový workshop? No, tak máme tady zhruba polovina lidí už vedla, super. A druhá moje otázka, kdo souhlasí s tím, že komunikace je nejdůležitější dovednost designéra? Super, to vypadá, že jsme sladěný, že to vnímáme všichni stejně, protože my jakožto designéři vlastně neustále komunikujeme. My komunikujeme prostřednictvím našich produktů, aplikací, webů ke koncovým zákazníkům. My komunikujeme s našimi kolegy, se stakeholdery, se zadavateli. I v rámci designového procesu komunikujeme na začátku, když děláme výzkum, komunikujeme, když sbíráme zpětnou vazbu po tom, co jsme uvedli produkt do provozu. Takže komunikace je zcela zásadní. A já jsem si tohle uvědomil taky a řekl jsem si, že se v tom budu nějakým způsobem rozvíjet. Dostal jsem se ke kurzům neurolingvistického programování, což je vlastně soubor metod a technik, které se zabývají, jakým způsobem přemýšlíme, jaké máme různé zvyky chování a také naší komunikací. A vlastně mi to otevřelo oči, jak je komunikace ohromně důležitá a taky jak je mnohovrstevnatá a kolik existuje vlastně způsobů, jak s komunikací můžeme pracovat a jak s ní můžeme pracovat, abychom dosáhli cílů a výsledků, který chceme dosáhnout. A to my, designéři, potřebujeme, protože často potřebujeme přesvědčit stakeholdery, potřebujeme přesvědčit náš tým k tomu, aby realizovali náš nápad nebo naše řešení. A o to bych se s váma vlastně dneska chtěl podělit, o
ty techniky, které teďka se snažím integrovat do celého design procesu a do nástroje design workshopu, který velmi často v naší práci používáme. První věc, co bychom si měli ujasnit, je, proč vůbec děláme designové workshopy. Protože designový workshop nám pomáhá vytvořit takový pevný základ, na kterém můžeme následně budovat náš návrh, naše řešení. Pokud se podaří sladit všechny důležité hráče, které máme, a to je náš tým, zadavatele, další účastníky toho designového procesu na začátku, a tak, abychom porozuměli všichni problémům, které řešíme, abychom se na těch základech shodli, tak to nám velmi pomůže potom v tom následujícím procesu. Stejně tak můžeme využít designový workshop k tomu, abychom stimulovali kreativitu, ideovali, mohli společně tvořit nápady. No a designový workshop je součást nějakého procesu. Asi mnoho z vás určitě zná tento základní Double Diamond Framework, kde nejdřív mapujeme problematiku a následně se dostáváme do řešení. Můžete si do toho procesu v zásadě dosadit i jiný model, například Design Sprint nebo Value Proposition Design. Co je na tom důležité, že si vždycky, jakožto designéři, jsme na cestě od řešení problému nebo od definice problému k jeho řešení, to znamená k nějakému návrhu. A my si tohle musíme uvědomit i při našich workshopech, že každý workshop nás posouvá zleva doprava. To znamená od toho, kde startujeme, od začátku, od problematiky, k tomu, abychom dospěli k nějakému řešení, k nějaké inovaci. No a jak už tady bylo řečeno, tak samozřejmě ten workshop není úplně samospásnej, má svoje rizika a to největší riziko je, že nás workshop nikam neposune, že nebudeme mít ty výsledky, které bychom měli mít. A workshop je specifický v tom, že je to vlastně vždycky nějaká improvizace. Nikdy si nemůžeme být jistý, jak to přesně bude probíhat, protože tam máme různé lidi. Ty lidi přicházejí s různou energií. My je většinou, nebo ne všechny je třeba předem známe. Ne všechny, se všemi jsme měli možnost se třeba potkat a porobrat s nimi jejich záměry. To znamená, každý může mít jiné očekávání od toho workshopu. A právě naše role jako facilitátora je ty rizika eliminovat. Jednak přípravou, to už tady zaznělo, příprava je velmi důležitá, a potom samotným vedením workshopu. Ta naše role je klíčová. Jo? Když se podíváme, co na workshopu my jako facilitátoři musíme realizovat, tak my vedeme workshop, udržujeme tempo, hlídáme čas, snažíme se zapojit všechny zúčastnění do komunikace, tak aby byli všichni aktivní, aby na workshopu byla stále jako vysoká energie. Sbíráme během workshopu zpětnou vazbu, hlídáme nějaký pravidla, které musíme taky nastavit a snažíme se je dodržet. Případně musíme řešit konflikty, o tom tady mluvila Julie, předřečnice. A zajišťujeme zdroje, aby jsme měli vůbec kde materiál, správné místo a tak dále. A v neposlední řadě všechno dokumentujeme. Pracujeme s whiteboardem a dokumentujeme, co se na workshopu děje. No a tady se dostáváme do konfliktu, který už tady naznačil Radek, a to je, zda já jakožto designer se mám jako zapojit do toho kreativního procesu. Kdo z vás si myslí, že bychom se měli zapojit do kreativního procesu? Teď už to máme trošku i s nějakou radou na začátku. Kdo jste poslouchali, zapojili byste se do procesu jako designéři, když vedete workshop?
No, vypadá, že skoro většina ne. Já taky mám ruku dole tentokrát, protože jsem přesvědčený o tom, že do toho kreativního procesu se zapojit nemáme, protože ze dvou důvodů. První důvod, ztrácíme fokus na samotnou facilitaci. Odpojujeme se od lidí. Ve chvíli, kdy začneme třeba generovat nápady, jdeme spíš do sebe, než abychom ještě stíhali vnímat, co říkají ostatní, nebo jak ostatní třeba potřebují s něčím pomoct. Jo? V kreativním procesu, když skicujeme, tak my bychom měli být k ruce lidem na workshopu. Druhý důvod je, Radek to tady zmiňoval, v roli facilitátora máme tu moc manipulovat, ať už vědomě nebo nevědomě, to znamená protěžovat ty nápady, které máme. A to není náš cíl. Náš cíl je vytvořit jako energii participace tak, že všichni jsou zapojení rovnoměrně. Že tam není někdo dominantní a není tam dominantní ani facilitátor. Můžeme ale ovlivňovat ten designový proces nepřímo, to znamená tím, že nastolíme témata, že víme, jaké aktivity na tom workshopu budou probíhat a tím vlastně ten kreativní proces podporujeme. No a poslední důležitá věc je, že my svoji kreativitu můžeme uplatnit po skončení workshopu. Máme výstupy z workshopu a pak můžeme pracovat a můžeme už na základě toho, co jsme se na workshopu společně vybrainstormovali, tak už na to můžeme navázat a můžeme rozšířit ty věci, které tam padly od ostatních a to podpoří zase úspěch našeho budoucího řešení, protože už budou všichni v kontextu. Takže hlavní nástroj facilitátora je jeho komunikace. A komunikace je i prostředek k tomu, abychom dosáhli výsledku, požadovaného výsledku. My přicházíme s nějakým záměrem, chceme se někam posunout, chceme vytvořit nějaký třeba inovativní návrh. A komunikace, která probíhá na workshopu, ať už verbální nebo mimo nonverbální, to znamená i naše řeč těla, to, že jakým způsobem s ostatníma komunikujeme, vizuální kontakt, tonalita hlasu, tak na základě té komunikace pak dostáváme nějaký výsledek. Pokud je naše komunikace dobrá, dostáváme dobrý výsledek. Pokud je naše komunikace nemá tu kvalitu, tak i když máme skvělý záměr, na konci nemusíme mít nadšené participanty workshopu. No a abychom si to trošku jaksi zarámovali, tak je tady takový komunikační rámec, který můžeme využít pro ten workshop, abychom na něco nezapomněli. Ideálně, když tyto aspekty komunikace dostaneme jako automatismus, to znamená, že pokud nás vedení workshopu baví, tak je dobré toto mít v krvi, tak jako když řídíme auto. První bod, kontext. Už tady byl taky zmíněn, velice důležitý, ale my vlastně musíme stále udržovat kontext. A začínáme už tím, před workshopem, kdy ho potřebujeme nastavit. Buď se zadavatelem, nebo s dalšími stakeholdery, kteří jsou vlastně v tom procesu zahrnutí. A definujeme témata, nebo téma a cíle toho workshopu. Když nám workshop začne, tak znova začínáme, kromě toho, co tady říkal Radek a úplně to podepisu, že je potřeba začít úvodem, ale je dobrý ještě udělat si kolečko, to znamená zeptat se ostatních, co oni očekávají od workshopu, jaký jsou jejich záměry, proč sem přišli. Ideálně chceme i reflektovat už jejich záměry a případně si sladit a uvědomit si, na co třeba dát během toho workshopu důraz. No a kontext udržujeme v průběhu celého workshopu, protože střídáme nějaké aktivity, pořád bychom měli vědět, k čemu ta aktivita, kterou děláme, slouží a měli by to vědět i všichni zúčastnění. Navázání kontaktu. V NLP se tomu říká rapport. Je to velice důležité, protože kontakt nebo respektive
my, jakoby facilitátor, máme tam, pohybujeme se v takových dvou rovinách. Jedna rovina je, že nasloucháme a slaďujeme to, co se děje, a druhá rovina je, že vedeme, to znamená, posouváme se z bodu A do bodu B a vytváříme nějakou komunikaci, nebo atmosféru, která podporuje komunikaci a zároveň kreativitu. No a k tomu máme nějaké, řekněme, faktory, na které si můžeme dávat pozor. Soulad a nesoulad. Pokud se zaměřujeme na to, na čem se skupina na workshopu shoduje, a harmonizujeme tu skupinu, tak je to mnohem výhodnější, než pokud jdeme do argumentace, obhajování nějakých svých názorů, nebo případně hodnocení, jestli je něco dobré nebo špatné. Na workshopu generujeme nápady, žádný nápad není špatný a my jakožto facilitátor můžeme každý zaznamenat. A pokud budeme víc v souladu, tak nás lidi budou víc následovat a budeme taky víc motivovat lidi do zapojení. Tonalita slova, to, jak používáme řeč, to je důležité a můžeme se v tom trénovat. Určitě je na to mnoho možností kurzů. Potvrzování. My určitě, jestli jste vedli workshopy, tak víte, že používáme stickers, lístečky, na kterých píšeme informace, které zaznamenáváme. To je velice důležité pro to, abychom to, co zazní, reflektovali a dali tomu, řekněme, patřičnou váhu. Když má někdo třeba monolog, 10 minut bude o něčem mluvit, tak úloha nás, facilitátorů, převíst to do toho krátkého sdělení, třeba na ten lísteček, i to zopakovat, ideálně zopakovat to slovama, které tam ten dotyčný použil, a pak on vidí, že ho nasloucháme, že to, co říká, má svoji váhu, že je to důležité. Perspektiva pohledu. Hlídáme si, kdy je to náš pohled, náš záměr, a kdy naopak věnujeme pozornost ostatním. A snažíme se to, aby to dělali i ostatní mezi sebou. To znamená, když třeba někdo mluví a někdo mu do toho skáče, tak toho, kdo mu do toho skáče, trošku jako utlumíme, protože si musíme naslouchat. I účastníci workshopu si musí naslouchat. No a poslední věc, mapa světa. Každý máme, i když budeme mít jedno téma, tak každý na to téma se můžeme dívat z různého pohledu. Když budeme řešit třeba nějaký produkt, máme tam markeťáky, máme tam obchodníky, máme tam vývojáře, designéry. Každý má tu svoji mapu a má tam ty svoje důležité věci, které chce, aby třeba ten produkt odrážel nebo reflektoval. No a naší úlohou facilitátora je tuto mapu, udělat ten big picture a ukázat, tohle je celá mapa, pojďme se podívat, kde vznikají průniky, nebo naopak, které části třeba jsou důležité a my jsme je vůbec jako nereflektovali, protože jsme o nich ani nevěděli. Třetí faktor ty komunikace na workshopu je pohled do budoucna. Vy víte, nebo někteří z vás určitě vědí, že v design sprintu hnedka třetí aktivita je vize. Díváme se, nebo bavíme se o vizi. To je proto, že potřebujeme se podívat i za hranice toho workshopu. To je, co je ten náš koncový cíl, kam směřujeme. Jak má vypadat ten produkt nebo to řešení, nebo ta inovace, kterou děláme. A dost často se stává, že je jenom jeden nositel té vize, třeba product owner, nebo jsou to majitelé firmy, ale zbytek toho týmu třeba není na této úrovni, aby věděl, jaká je vlastně ta vize, ta finální vize třeba za rok, za 2 roky nebo za 3 roky. My můžeme si i vizualizovat, jak to bude vypadat, až to bude hotové, to, co děláme.
co se změní v našem životě, třeba pracovním, co se změní v chování našich zákazníků, jak ta změna proběhne. Pokud tato technika nám zase umožní lépe namotivovat jakoby celý ten tým a pochopit celý ten cíl, ke kterému směřujeme. Můžeme to i procítit, můžeme vnímat, co se změní třeba, až dokončíme projekt, jakou budeme mít. Může to být spojený i s tak jako jednoduchou věcí, jako že zajdeme to oslavit do hospody. Informace. Pracujeme jako UX designéři, pracujeme s informacemi, organizujeme je různým způsobem a stejným způsobem je musíme organizovat i v té komunikaci na workshopu. To znamená, pracujeme ve dvou nebo ve třech směrech. Jeden je od abstraktního ke konkrétnímu, pak od konkrétního k abstraktnímu a do stran horizontálně je to rozšiřující pohled. Co to znamená? My řekněme, že máme produkt, chceme optimalizovat onboardingový proces na začátku produktu, tak co je ten abstraktní cíl? Abstraktní cíl je spokojený zákazník. Když půjdeme hlouběji na úroveň onboardingového procesu, tak jsme v nějaké části produktu. A když půjdeme ještě dál, tak jsme na úrovni třeba přihlášení, login, dvoufaktorová autentifikace a můžeme řešit už jako detailní problémy, třeba jak vypadá formulář. A my se v tomto musíme umět pohybovat v rámci té komunikace, takže když se třeba někde zacyklíme na úrovni detailu, tak umět vzít tu komunikaci zase zpátky nahoru a uvědomit si, jaká je ta hodnota, ke které směřujeme. A opačně, když jsme někde hodně vysoko a třeba se bavíme v této rovině, tak zase to specifikovat, co to znamená v konkrétním detailu. K tomu můžeme také používat otázky, proč je to pro vás důležité, co se stane, když uděláme to, co nám to přináší, to jsou ty otázky, které směřují k abstraktnímu a k ty konkrétnímu. Když konkretizujeme, tak se ptáme, co je potřeba k dosažení cíle, z čeho konkrétního se to skládá. Uveďte příklad podobně. Zdroje. Se zdrojema pracujeme už před workshopem, protože potřebujeme mít minimálně nějakou vhodnou zasedací místnost s dobrou tabulí magnetickou a lepíky a podobně. No ale stejně tak i v průběhu workshopu pracujeme se zdroji a to jsou zdroje, které potřebujeme k tomu, abychom pak naplnili výsledky workshopu, aby potřebujeme, můžou být vnější samozřejmě, anebo vnitřní, to znamená, jaká je energie, důvěra v týmu, zda máme opravdu namotivované lidi. A mimochodem, tohle je důležité, nebo je dobré si ověřit už i před workshopem. Pokud je to možné, neříkám, že je to vždycky možné, ale pokud je to možné, tak už si vybrat lidi, kteří nám nepřijdou a nestanou se z nich hnedka ty, kteří nám ten workshop jako schodí ze stolu, protože řeknou, proč já tady jsem, já jsem se, že nám to vymyslíte vy. Tak, workshop by měl mít, nebo měli bychom umět přetavit věci, které na workshopu se dozvíme do akce, do akčního plánu. A využít energie toho, že teďka máme tady skupinu lidí, která je ponořená v problematice, chápe různé souvislosti a to znamená, může se v tuto chvíli zapojit do dalšího procesu. Aby to nebylo tak, že jenom vy, jakožto designer, odcházíte s baťohem úkolů. Ono to tak ani není, protože naopak, jakožto designer, některé úkoly ani neumíte vyřešit. A je dobré, když na workshopu si ostatní uvědomí, aha, já je musím vyřešit a dokonce musím vyřešit do určitého data. No a pak je to nejdůležitější, potřebujeme dosáhnout nějakého výsledku. A samozřejmě každý workshop může mít různé výsledky, ale jsou takové dvě hlavní kategorie výsledků. Hmatatelné a nehmatatelné.
to je to, co si odnášíme přímo, ty hmatatelné, to jsou skici, to jsou prototypy, to jsou nápady, to můžou být zmapování problematiky, kde máme pěkně pojmenovaný všechny problémy, které jsou a zprioritizovaný. No a potom jsou ty nehmatatelné výsledky a to jsou, že vlastně dojde k porozumění, dojde k tomu, že posílíme nějakou týmovou dynamiku, dojde k tomu, že sdílíme vizi se svým týmem. A ty nehmatatelný jsou vlastně mnohem důležitější než ty hmatatelný, protože ty hmatatelný nakonec můžete dotvořit vy jako designéři později, ale tu podporu, kterou potřebujete mít, ať už v kolech, v lidech, kteří s váma na tom spolupracují, anebo v zadavatelích, tak tu jen tak nevybudujete na krátkých schůzkách, ale to je nejlépe, když ji vybudujete právě přímo při řešení v tom tématu. No a když se vám to podaří, tak potom máte tým, který má energii a který vás podpoří vlastně v realizaci toho, co je vlastně vaším úkolem, cílem nebo záměrem. No a tím bych se asi rozloučil s tím, že pokud by vás to téma zajímalo víc a konkrétně právě třeba komunikační techniky na workshopu, tak se klidně ozvěte na tenhle můj LinkedIn a můžeme třeba zorganizovat nějaké workshopy, protože se do toho dá jít poměrně hluboko do dalších, jako řekněme, komunikačních technik a podobně. Tak jo, díky. Super, díky moc. Ještě tam chvilku stůj, já mám nějaký dotazy, nebo co tady mám v miru, já jsem, teda ve slajdu, já se musím všechno vzít. Já vím, že Radek má dlouhou cestu ještě domů, tak já tu mám pár rychlých dotazů na něj, abychom ho pak mohli propustit. Každopádně celý tady to je nadizajnovaný tak, abychom to nestihli zodpovědět, abyste byli nucený do hospody a diskutovat o tom, takže rozhodně se dostaneme pouze k pár těch dotazů. A první dotaz je, jaký je rozdíl mezi facilitací a moderováním? Funguje ti mikrofon, nebo potřebuješ tady ten mikrofon? Já jsem si to zapnul, jak mě slyšíte? Funguje to. Mezi facilitací a moderováním. Mhm. To je častý dotaz, jestli ze strany účastníků kurzu nevidí tam moc ten rozdíl, ale to je jasný. Dokonce vysvětlujeme rozdíl mezi facilitací, mediací a moderováním. To jsou tři trochu rozdílné způsoby, nebo dva jsou si blízký, to je facilitace a mediace a moderování je něco úplně jiného. Když už tady ten dotaz je, tak zkusím to zodpovědět takhle kompletně, jako to říkáme. Začnu od mediace. Mediace, v té si můžete udělat výcvik, můžete být certifikovaní mediátoři a mediátor je člověk, který se snaží vyřešit konflikt mezi dvěma jednotlivými lidmi. Jo? Je to jeden na jednoho konflikt, typicky třeba, když se dva lidé rozvádějí, nebo když se partneři ve firmě chtějí nějak rozdělit a nejsou schopni se domluvit o majetku, o dětech, o čemkoliv, už v podstatě spolu ani nejsou ochotní mluvit, protože je tam velmi špatný ten vztah, tak mediátor má postupy, jak ty lidi vlastně dát dohromady, jak tu situaci s nima společně vyřešit. Čili mediátor je člověk, který působí v konfliktu mezi dvěma lidmi. Facilitátor je člověk, který toho umí víc. Dalo by se říct, že ta mediace je velice úzká, specifická podmnožina facilitace. Facilitátor, kromě toho, že by měl umět vyřešit konflikt mezi dvěma lidmi, tak musí umět vyřešit konflikt mezi více lidmi a kromě schůzky jeden na jednoho musí umět designovat schůzky, kde je třeba 10, 20, 30 lidí. Nicméně ten mediátor je expert na ten silný konflikt. Jo? My jako facilitátoři umíme řešit konflikty, ale zase třeba ne tak hluboký, takže umíme jako komplexnější paletu těch nástrojů a situací a schůzek, ale zase třeba ne do takové hloubky. Čili to je facilitátor, mediátor a teď co je toto moderování? Moderátor je člověk, který to je něco úplně jiného, který provází nějakou akci, kde v podstatě má napsaný scénář té akce a jenom uvádí ty jednotlivé části, ty jednotlivé hosty, říká, teď bude následovat třeba vystoupení folklorního kroužku, pak promluví pan starosta, pak tady máme hosta někde odinut. A ten rozdíl je v tom, že moderátor vlastně nějak aktivně
nemění ten průběh toho setkání. On má daný ty noty a jede podle toho a vlastně jenom říká těm lidem, co se teď bude dít. Jo? Jak říkala Julie, rámuje ty jednotlivé části, ale vlastně nějak to aktivně neovlivňuje. Facilitátor ovlivňuje aktivně. Když se tam začne něco dít, tak změní ten postup, jo? Změní ten plán, zase jak už tady zaznělo. To moderátor nemůže udělat, ten se drží nějaký jasný struktury. Takže ještě dávám příklad, že moderátor je třeba Marek Eben ve Stardance, jo, říká, kdo teď zatančí, zatímco třeba Moravec nebo Jilková jsou víc facilitátoři, protože když někdo moc mluví, tak je prostě utne, dá slovo někomu jinému, posune se k dalšímu tématu, ukončí téma, prostě jde se dál. To je facilitace. Super, díky za odpověď. Já se ptám Julie, jaký jsou nějaký tipy na zvýšení interaktivity online účastníků na online workshopech? To bych možná rozdělila, do nějaké míry se to dá dělat nástrojem. Takže když jsme v miru, tak ať si všichni přidávají vlastní letníky. Není to tak, že vedeme nějakou debatu a facilitátor ji teda jako vyznamenává, nebo vizualizuje, prostě dává tam ty letníky on, ale spíš vydáte otázku, třeba jaká rizika vnímáte a zároveň řeknete, tak a dám si teď 3 minuty a každý sám napište své myšlenky tady na ty letníky. Jsou myšlenka, to je ten letník. A tím je nutíte k nějaké aktivitě v tom společném nástroji, do kterého všichni koukají. A druhá věc je pak samozřejmě ten formát. Já jsem to asi párkrát i zmínila, změnit formát, rozbijte tu velkou skupinu. Rozdělte lidi do menších skupin, nebo i třeba do dvojček. A tím je vlastně nutíte víc participovat. Je mnohem těžší být takový ten jako tichý pozorovatel, když s vámi v tom breakout roomu je přesně jeden další člověk. Super, díky za to. Já se zeptám závěšně, jak poznáš, jaké informace jsou důležitý, aby si je vlastně dokázal někam při tom workshopu zapsat nebo zaznamenat, aby potom to byl jako výstup toho workshopu? Tak myslím si, že je dobrý zaznamenávat. Samozřejmě, je tam potřeba nějaká zkušenost toho, aby člověk odhadnul jako váhu toho, co je zrovna sdělený, ale lepší je samozřejmě zaznamenávat toho víc než míň, protože to, že zaznamenáme informaci, to je první fáze. Druhá fáze je, že ji potom nějakým způsobem organizujeme a třetí fáze, že ji prioritizujeme. Takže pokud náhodou bychom zaznamenali něco nepodstatného, tak nám to v tom průběhu toho procesu, v tom procesu jako vlastně z toho vyplyne a ukáže se, že je to třeba někde stranou a naopak ty informace, které jsou důležité, tak ty budou mít prostě vysokou prioritu a můžeme na to použít různé prioritizační techniky jako při čárkování nebo při přidávání bodíku k tomu, co je důležité. Díky za to. Můžu k tomu? Dobrý. Ještě mě napadlo, že to, co je důležité, bych neměl hodnotit já jako facilitátor, ale měl bych to nechat zase na té skupině. Jo? Že ona nageneruje nějaký informace a potom ve chvíli, kdyby já bych řekl, tohle je důležité, tohle ne, tohle víc, tohle méně a udělal bych to já jako facilitátor, tak už vstupuju příliš do toho procesu. Čili zase bych se měl ty skupiny zeptat, hele, teď jsme tady jako nagenerovali takovéhle množství nějakých informací, jak byste to prioritizovali? A zase je celá řada různých technik, postupů, jak to pořadí prostě stanovit, ale měli by to ideálně udělat zase ty účastníci. Když si nakous tu prioritizaci, jak koukáš na to, že v rámci toho workshopu jsou lidi, kteří mají jiný rozhodovací pravomoce? A tudíž vlastně i v té prioritizaci by ten jejich hlas měl mít větší váhu. Jak se tam tady to propisuje, když se prioritizují tady ty další směry toho workshopu? Mm-hmm. Tak my v té naší praxi většinou to máme nastavený tak, že ty lidi tam mají, ty, co se sejdou na té schůzce, mají jakoby stejnou tu rozhodovací pravomoc, ale rozumím tomu, že jestli je to myšlení tak, že je tam třeba ředitel a pak jako nějací lidé, tak zase to, pokud jako facilitátor nevím, nebo i správně bych neměl, nebo měl bych se na tohle zeptat té skupiny, jak to chtějí udělat. Jo? Můžu říct, hele, já teď vnímám, že tak, jak jsme se dneska sešli, že
třeba tady může být jako různá váha toho názoru, nebo možná to tak někteří z vás vnímají. Pojďme se o tom pobavit, jak to vidíte. Jo? Budeme teď třeba rozhodovat o nějakém pořadí těch návrhů. Tak jakou metodou byste udělali? Nebo nabídnu jim třeba nějaké možnosti, ale ještě se těch lidí zeptám, jestli jim to tak vyhovuje, jestli to sedí. Ozvou se ti, kteří třeba s tím nesouhlasí. A společně se domluvíme, jak to teda udělat tak, aby byli všichni spokojení s tím rozhodováním, aby se tam třeba i takovýhle nějaký váhy zohlednily. Takže zase dobrý jakoby spíš facilitovat ten proces tou skupinou, ať si i tyhle věci, způsoby rozhodování, jak se to bude hodnotit, jak se bude rozhodovat, pomůžu té skupině, ať si to vlastně vymyslí sama tak, aby s tím byla spokojená, aby s tím ty lidi potom souhlasili s tím, co vyberou a jak si to seřadí. Já bych ještě doplnil, jestli můžu. Je dobré, no, teďka se na to dívám víc jako z pohledu toho, řekněme, designéra, je dobré, když máme na tom workshopu určenýho i decision makera. Jo, to znamená, je člověka, který může třeba tu věc posunout nebo rozhodnout o ní. A ten decision maker, pokud třeba děláme právě nějakou inovaci, tak mu dáváme třeba dvojnásobek hlasů k tomu, aby ukázal, že má, aby ukázal jakoby tu cestu, ten směr, když třeba prioritizujeme. Jo, je to možná technika, souhlasím s tím, že se to dá vždycky jako dohodnout, ale určitá akcentace toho decision makera je dobrá a také je dobré ho tam mít, protože přece jenom se může stát někdy, že se dostaneme do nějaké patové situace a my potřebujeme se vždycky z té patové situace dostat dál a decision maker nám pomůže, protože on na to má nějaký názor. Super, díky. Julie, kolik informací, anebo jak často posíláte nějaký briefy před těma workshopama? Jde mi o to, že tady jsme hodně zmiňovali přípravu a nějaký úvod z toho workshopu, což je určitě důležitý, ale kolik by ideálně ty lidi měli vědět předtím? A co by měli vědět předtím, než na ten workshop vůbec přijdou? Měli by vědět, co je cílem toho workshopu. To je typický věc, kterou dáváme už jako do nějakého mailu, popisu události, čehokoliv. A abychom minimalizovali to, že tam lidi přijdou s různými očekáváními. A druhá věc je pak, pokud chceme dělat nějakou aktivitu typicky schytování, tak lidem předem říct, jak se na to můžou připravit. Třeba mít někde u počítače papír a fixy. Nebo cokoliv prostě, co potřebuju, abychom to pak nemuseli stresovat v rámci toho workshopu. Super, díky. Já ještě jednou zůstanu u tebe tady další otázkou a ta je na nějaký nástroje při vedení workshopu. Bylo to zmíněný Miro, je i tady konkrétně v tom. Já osobně třeba miluju FigJam, protože to pak hnedka vedle Figmy. Jsou nějaký další nástroje, který vy používáte? Čím víc nástrojů budete používat, tím víc se vám toho za první může pokazit a za druhý tím zvyšujete nějaký práv toho, co ty účastníci musí zvládnout. Takže my se to snažíme držet minimalisticky. Takže na jednu stranu samozřejmě Zoom nebo i Google Meet nebo prostě nástroj, který vám dá možnost dělat třeba ty breakout roomy. A potom Miro, ve kterém máme lepíky, nějakou vizualizaci toho, co děláme, můžeme tam i generovat ty nápady, všechno. A koukám na ten dotaz třeba právě změněnou časomíru. Ne teda proto, že by lidi nutně podali lepší výkon, když jsou časováni, to mám spíš opačnou zkušenost, ale proto, že se vám to bude výrazně řídit, když lidi vědí, že na tohle téma mají 3 minuty a musí za tu dobu naházet všechny myšlenky do svojí hlavy. Nerozplyzne se to nějak jako do delší diskuze. Super, díky, dáme poslední 3 dotazy a pak budeme muset jít do hospody, bohužel. A zeptám se tebe, Radku, když školíte ty facilitátory, jak oni si mají sbírat vlastně zpětnou vazbu na svoji facilitaci potom v té firmě nebo v nějakém tom týmu, ve kterém pak pracují, aby se mohli zdokonalovat dál? Tak zpětná vazba určitě, už tady taky zase zaznělo, výborná je ta reflexe, nějak bezprostředně po té, co se odehraje ta věc, která nás zajímá, jak to proběhlo. Takže sebereflexe, můžu se nad tím zamýšlet sám, jak říkala Julie, ve sprše si přehrávat v hlavě, jaký to bylo, jak se to povedlo, nepovedlo. Je dobré vždycky přemýšlet i o těch věcech, které se povedly, kterých tam určitě bývá spousta,
mnohdy většina, netýrat se jenom tím, co jsem dneska jako zvoral a jak se to celý kvůli tomu zhroutilo. Takže připomenout si ty dobré věci a potom se zamýšlet nad tím, co teda příště můžu udělat jinak, určitě uvažovat tím způsobem ty změny, jo? Promyslet si, co se stalo, co se nepovedlo, ale dojít v té úvaze dál, jo? Netýrat se jenom tím problémem, ale říct si, dobře, a tak jak to teda udělám příště jinak, zafixovat si ten, jako ten žádoucí, lepší budoucí postup. A takováhle sebereflexe se může přenést i jako na tu reflexi od těch ostatních lidí. My vlastně, když školíme, tak přesně takovýmhle formátem vyhodnocujeme ty různé tréninky, různé cvičení, že nejdřív ten člověk říká před tou skupinou sám, co si uvědomuje, co viděl, co si vzpomíná, a pak ta skupina mu vlastně říká zase, začíná se tím, co se povedlo, co bylo dobrý, aspoň jednu, dvě, tři věci, které fungovaly, a pak říct zase ideálně i třeba menší množství těch nějakých rozvojových do budoucna. Jo, jak jinak a proč? Když mě to dávají ty lidi jako jiní než já, tak by měli ještě doplnit vždycky, proč doporučuju jí tu změnu, abych já líp pochopil, proč mi třeba radí, abych nepřecházel z místa na místo, nebo abych líp rámoval, líp situoval to, kde jsme právě v té schůzce a co bylo a co bude za chvilku. Super, díky moc. A poslední dotaz, který půjde na všechny tři, začneme u závěše. Online nebo offline workshopy? Offline. Julie? Online. Radku? A to je otázka, jako jak to máme, nebo jak bychom to chtěli mít? Jak bys to chtěl mít? Jak to mám, nebo to můžu pochopit po svým. Online i offline mají oboje svý pro a proti. My jsme v covidu zjistili, že vlastně ten online není tak až tak jiný nebo až tak nepoužitelný, jak jsme si před covidem mysleli. Dokonce celá řada věcí jde v onlineu efektivněji než na těch prezenčních schůzkách. Třeba když lidi pracují současně na té sdílené ploše, tak je to rychlejší, než když v té zasedací místnosti, než tam všichni přijdou a napíšou něco na tabuli nebo nalepí lepíky. Takže pro mě je to v podstatě srovnatelný. Super, díky moc. A to byl poslední dotaz. Je jich tam ještě plno, ale bohužel už nemáme čas, protože jsem to špatně naplánoval a bylo to moc nabitý, strašně dlouhý, tak příště jednoho ze speakerů prostě odstraním, abychom měli víc dotazů. Každopádně, tady vás chci pozvat na 6. listopadu, bude další UX Monday, budou to lightning talky v angličtině, víc o tom mi Tobiáš neřekl, takže víc vám o tom neřeknu, a takže budete muset přijít a poslechnout si to, o čem to bude. Budeme zase na meetupu vypouštět akci týden před tady tím termínem, takže určitě odebírejte ať už naši meetupovou skupinu, anebo newsletter UXový asociace, kde vlastně všechny tady ty věci se dozvíte. A já strašně moc děkuju speakeru za váš čas tady, děkuju vám všem, kterých se vás tady v hojným počtu sešlo, a teďka musíme jít ze schodu doprava, a pak ještě jednou doprava, a pak budeme v hospodě, kde si můžeme dát něco k jídlu, k pití a diskutovat dál, protože často tam končíme v 11, 12 večer, tady ty diskuze, minule jsme tamhle s Klárou probírali dopad knížek, krtečka, co kadí na jiný zvířátka, takže tam to jde už, a pak už to, jako večer ta diskuze takým zajímavým směrem, ale určitě tam potkáte spoustu zajímavých designérů. Přesně tak, takže ještě jednou děkuju všem a uvidíme se v hospodě za 3,5 minuty.